Pojďte se posadit na všechny čtyři. Ruce jsou pod rameny, kolena pod kyčelním kloubem. Jsme na krajíčku lehátka, u vás může být na krajíčku postele, gauče nebo stolu. Zaklesnu si jednu nožku, tu, co je zevně za nárt, a spouštím nohu v ose stehenní kosti směrem dolů a zase si ji vytahuju nahoru. V tomto úseku pohybuju, ještě dolů pojďte, pohybuju křížoky čelním kloubem na té druhostranné straně, nebo noze. Chyby, které děláte při tomto cviku, jsou předsunuté držení hlavy, propadnuté lopatky, ramena k uším, prohnutí moc velké v bedrech, anebo naopak moc vyhrbení. A pokud spouštím nožku směrem z toho lehátka nebo se stolu dolů, tak ještě couváte patou na, nebo zadečkem na paty.